stabilizovat a bylo to v pohodě. Jo. No, měl jsem takový nutkání si jeden ten kandidát nechat, ale pak říkám, ne, vrátíme to, nebudeme svině. Jsme příslušníci to, tak tady ho vracíme. No a jak otáhnete ty hasičáky, co pro vás mám? Jo, aj počkaj, my jsme mali prýst po one, ano, to je pravda. Ha, jo, ty vole, to ne! Tohle to je tady pro vás a ještě mám k tomu dva navrh, protože už jsem stihnul ještě dva. Ty vole, no, to jsme úplně zabudli, ale teraz do kelu. Hej, on má pravdu. Co? Prdele, to ne, my tady máme dvě bedny, kámo. Ty vole, my jsme... Budeš mít kšeft jako taxikář. Jo, vole, my ti to zalepíme. Olaf propíchá pneumatiky, jo. Ale hovno, my ti to zaplatíme normálně reál. My ti to normálně zalepíme. To bude mimo službu tohleto. Ty kanistry mi tady zahoďte. Jo, jo. Musíme, jo, opravdu, do prda. Ty vole, zrovna jsem ho chtěl. Jak to, že policajti mají to? Ty vole, policajti mají kanistr a my ne. Zkusím napsat to. Protože ty musí být prostě jako provozu schopný furt, no. Protože ty jezdí furt a furt bourají. No myslíte, že tady stojí teď to nový policejní auto, že jo? No. A ta Škodovka, ta to tu na v té garáži, to je elektromobil? To je nějaká nová, vole. To vyzerá, jako keby se to tam nabíjalo. Jo. Je tak. To je moje osobní. No zaplatili to nebo ne, ty fízlova? Vlastně oni to nemůžou platit. To. No, to auto. To je vlastně pro toho, pro za... A vy budete platit ty hasičáky. Ne. Ne, my taky ne. Co blbneš? Musíš vzít celou tu bednu, vole. Ty si to z toho vyndaváš. No právě že ne, bedny jsou moje. Jo, aha. No. Do prděla. Já to nemám ako zobrať. To zabírá místa, ty hasičáky. 24 každý a jejich 8. A já mám místa kolik? V autě teď? Já jsem zaje. Ty nejseš u toho. Ne, já nejsem u toho právě. Mám spíš půl sebe. Kolko tam máme těch hasičáků na stanici? Já nevím, nevím kolik jich tam je. Nemám svíček. Je to v prděli, co? A sedm. Je to tam odnosit hod, no? Jo, takže budem nosit, no dobrý. Ja. 7 a 4. Mhm. Tak to po jednom jdeme nosit, dobrý.